a na mý hosta. Dovolte, abychom vás co nejsrdečněji přivítali v tomto krásném předvánočním čase. Jsme rádi, že jste si udělali čas a přišli s námi zavzpomínat na doby dávno minulé. Určitě jste navštívili naši výstavu, která byla věnována 100 let výročí naší republiky, a mohli si tak prohlédnout zajímavé předměty, které škole zapůjčili rodiče žáků po svých předcích. Za to jim patří velké díky. A nyní bychom se pozvolna přinesli z minulosti do přítomnosti a zapřemýšleli, co bude za 100 let. Ach jo.
se jen vyšví. A to se divné věci dějí. A nejdivnější do roce? Je jenom kruček do Vánoc. A my jsme znovu přišli tam, kdo nás bude mít nejvíc rád. Hlejte, můj kousek olova vypadá jak podkova, že by Martin, syn kováře, vedl mě k světlům oltáře. Dobrý večer, děvčata. Co tu vaříte? Nic pro divné tuláky, Bůh ví odkud. Ale když vás to tak zajímá, vlijeme olovo do chladné vody, abychom se dozvěděli, kdo se nás příští rok zamrzne. Hledáte tedy svoji lásku? Vy hledáte lásku v olovu. Olovo většinou lidé nacházejí nenávist a smrt zásady. Děláme to takhle každý rok a výsledek. A kde tedy svou lásku máme hledat? To je ve hvězdách. Pojďte s námi, máme společný cíl. Teď na noc? No jako nemáme jinou možnost, nevědět, kam pošlápíme další kroky. Jedině tak můžeme vědět naši hvězdy na východě. Ale nebojte, my jsme se za těch pár dní trochu zvykli na tu černou tmu. A já všechny.
mají hlad a střílejí po lidích. Ale on byl první, který dal všechno, co měl. To on má asi velkou lásku k lidem. A taky má lásku lidí.